Zdravím všechny psámoše i jejich páničky, kteří se dívají na toto videjko. Mnozí z vás možná znají kanál Pejsy jsou nej a mnozí z vás, kteří ho znají, tak taky nevědí, že už tento kanál neexistuje. Museli jsme ho odstranit a já jsem se rozhodla, že si založím tady tento. Na tomhle kanále budu točit sama, nebude tady se mnou Kája, Kerry, ale budu tady já, Daisy, Bailey, někdy i Cassie a kočka asi ne, spíš psy. Mám v plánu sem dávat různé skeče, vlogy z dovolených, které mám teďka spoustu jich nastříhaných, takže teďka vyjdou, co jsme byli na dovolených s Daisy, tak mám z léta záznam. A taky budu dávat videjka, jak naučit psa třeba sedni, lehni a takový povely, co Daisy umí. A spoustu dalšího. To bychom měli takové info o tomto kanále a teď se vám s Daisy představíme. Daisy, zamávej. Čauky! Čaute všichni, já jsem Johy. Na kanále Pejsy jsou nej jste mě mohli znát pod přezdívkou Sofy. Mám ráda matematiku, ráda vytvářím, miluju psy a všechny zvířata. Ráda skladám Rubikovou kostku a mám spoustu zájmů. No a tohle je Daisy, skoro 5letá fanečka kavalíra Kinga Charlesa Španěla. Všichni, hlavně já, se moc těšíme na nová dobrodružství, která na tomhle kanále budeme společně zažívat. Budu moc ráda, když na tomhle kanále necháte odběr, aby vám neutekly nějaká nová videjka a taky like, aby jsem věděla, že se vám videjko líbilo. Toto videjko mělo být jako především informační, abyste věděli, co se stalo, takže tak. Jinak co je taková změna, tak že budu točit videjka jakoby s obličejem. Na kanále Pejsy jsou nej jsem právě netočila, jsem nemohla, takže teďka budu mít mnohem víc možností na různá videjka. Doufám, že jste si videjko užili a že jste to dokoukali až do konce. Budu teda moc ráda za odběr, like, samozřejmě zvoneček, ať vám neuteče další videjko. Můžete napsat nějaký hezký komentář nebo videjko sdílet a uvidíme se u dalšího videjka. Tak čauky!